Úplně ještě než se vás tady začnu ptát na věci, tak vám musím říct ze zákulisí takovou jako informaci. Z vašeho zákulisí. Ano, ano. Přemýšleli jsme s editorem mým dneska a na začátek, jestli se vás nezeptat na to video, který teďka je i na YouTube, a které zveřejnila 168, kdysi na Silvestra, jak s paní Drtinovou probíráte Máju Včelku. Mě by zajímalo, a myslím, že nejenom mě, ale i naše diváky, a především ty nejmenší diváky, jestli Vilík s Včelkou Májou měli, řekněme, něco jako koitus, pokud to vlastně vůbec jde v tomto případě, a přesně nevím, jak je to u Včelek. Já neznám to deslo. Dobře, jestli spolu... No tak to je už teda vrchol, to nikdy nedělali tohle, to nikdy. To už 168 vysílala dávno, ne? Je to hodně starý. No, to je stará věc. No. A právě přemýšlel jsem... A jak byste se zeptal, by mě zajímalo teda, pardon, jo, že já nechci, aby to vypadalo, že já vám kladu otázky, ale budu mít tu tendenci, tak se na to připravte. Chápu. Ne. Zeptal bych se vás, jaký to bylo, nebo jak to vzniklo a tak dále, jakože haha, vtipná věc, když teda jsme trošku noční show. Ale pak jsem si říkal a bavili jsme se s tím. Já na to rád odpovím, jako nemám s tím problém, kdybyste chtěl. Jo? No to jsme právě nevěděli, jestli to na vás můžeme vytáhnout, jestli to je v pohodě. Já začnu trošku jinak. Jo. Já jsem se díval na dva vaše pořady. Oba mě velmi zaujaly, jeden byl s Danou Drábovou a druhý byl s kolegou Šídlem. A Jindřich Šídlo tam říkal, on většinou říká věci správně. A tady říkal věc velmi správně. Říkal, budu to parafrázovat, nejlepší důkaz je ten, který si člověk vyrobí proti sobě sám. Něco takového tam říkal a je to pravda. A já k tomu dodávám, je to pravda, ale ten důkaz musí ještě někdo takzvaně snést, předložit, přinést. Ono to platí pro společnost. Když ten politik něco udělá špatného, tak se na to zapomene, protože společenská paměť je strašně děravá. Ale když mu to někdo připomene, tak je dobré ho s tím konfrontovat. Čili to je něco podobného. Takže vysvětlím. Jsou věci, které jsou fakt ze zákulisí a jsou neviditelné. Taky jsme si tady předtím povídali o tom, jestli půjdu na toaletu, co tady bylo v tom baráku dřív. Prostě jsme se bavili o věcech, které nejsou tajné, ale nejsou určeny k tomu, abychom je zveřejnili vašim divákům. Mm-hmm. A úplně ta samá situace je, když v televizi něco zkoušíte. Říká se tomu pilot. Každý člověk, co v televizi opravdu pracuje, ví, že nejlepším pilotem je živé vysílání. Že pilot vám neukáže v podstatě nic. Ukáže vám plus minus. Ale všichni pilot chtějí, aby měli úředně odškrtnuto, udělali jsme pilot. Všichni jsou z toho otrávení, musí přijít do práce jindy, kdy mají a tak dále. Trvá to mnoho hodin. A když jste v takové situaci, no tak chcete udělat nějaký vtípek. Pak ho uděláte a upřímně vás nenapadne, že někdo z kolegů si řekne, to je tak dobrý vtípek, že ho někdy zveřejníme. Do dneška neříkám, že to noře zazlívám, ale do dneška se slovy klasika trošku mračím a trošku zvedám obočí, protože to jsou fakt věci, které jsou interní. Je to úplně stejné, jako kdybychom se bavili na chodbě. To prostě nepatří do vysílání, podle mě. Ale druhá věc je, ano, neměl jsem použít vulgární slovo, ale použil jsem ho v hyperbole, v nadsázce a právě v tom kontextu Včelky Máje a Vilíka, kdy mě přišlo, že může působit docela vtipně. Tak proto jsem to udělal. Ano, stačí to jako vysvětlení. Výborně. No. A mně to právě přišlo kouzelné, protože vy jste velice vlastně seriózní, když vystupujete. Takže myslíte, že se rozčílím, tak nenadávám, jo? To byste se no, spíš to slovo od vás tak znělo vlastně. Jo? Právě proto. Možná právě proto, že jsem to já v tom obleku, v té kravatě, v tom studiu seriózně sedím, mám tam seriózní kolegyni a najednou to úplně vybočíte tím, že řeknete něco, co nikdo nečeká. Mm-hmm. Mimochodem, politici to taky dělají. Znám politiky, kteří to dělají záměrně, třeba řeknou vulgární slovo, dokonce i v přímém přenosu vysílání veřejnoprávního rádia. I takový politici mezi námi jsou. Naprosto cíleně. Ale je to zajímavé taky v tom, že Nora Fridrichová ve 168 často ukazuje ze zákulisí i politiky. A politici se potom někdy vztekají a nadávají, že toto se nemá. No. Ale vy jste vlastně důkazem toho, že to dělá i, řekněme, vnitrofiremně. Jo, dělá to vnitrofiremně, to dělá teda. Až kam to dělá vnitrofiremně, to je pravda. Mě jednou dokonce odvysílala, a na to se teda tehdy ptala, jestli to nevadí. Jsme vysílali z toho prostoru před Pražským hradem. A tam je takový člověk, jestli jste tam někdy byl, který tvrdí, že ho někdy v 90. letech okradli o nějakou nemovitost. Vůbec nevím, co je podstatou toho jeho problému. Ale stává tam, má takovou ceduli a vždycky vykřikuje, jenom to přečtěte, jak mě okradli. A vždycky tam je a dělá tam takový rozruch a všichni už se na něj zvykli, hradní stráž si na něj zvykla, policie si na něj zvykla. A on tam je záměrně vždycky, když tam se něco natáčí nebo vysílá. Já nevím, jak na to přijde, ale je to tak. My jsme tam něco vysílali odtud, já jsem si to připravoval, stál jsem u arcibiskupského paláce a najednou za mnou ten člověk se zjevil a zase tam začal. A bylo to asi 3 minuty před vysíláním.
A já jsem udělal takový, Ježíši Kriste, už je tady zase. A v tu chvíli spoza arcibiskupského paláce se suitou nějakých kněží šel pan arcibiskup kardinál Duka. A bylo to přesně v tu chvíli, kdy já jsem řekl, Ježíši Kriste, už je tady zase. A opravdu vcházel v podstatě do toho záběru. A teď já jsem se na něj tak podíval, on se tak na mě usmál. A já říkám, eminence, to nebylo na vás, to bylo tam na toho šílenýho člověka, co tady vždycky je. A on říkal, to je v pořádku. A teď jako jsme si porozprávili, dokonce požehnal našemu vstupu a odešel. A to tam samozřejmě ta Nora taky dala tohleto. A tak tohle to asi je docela běžná praxe, ne? Že během těch čekacích dob, než začne nějaký živák, no, tak se dějí věci. Právě, který... ale už já od té doby vím, že i při těch čekacích dobách na ten živák by člověk měl mít na paměti mlč, stůj, nějak se netvář, nic neříkej, nic nedělej. Jo, tak to jsou takové zásady, které by měly platit. Když jsme to otevřeli, tak jaký je váš názor na to, když je někde tisková konference vlády, nebo obecně i třeba v poslanské sněmovně, jsou zapnuté mikrofony a chytrej zvukař nebo člověk, co umí precizně zesílit zvuk, tak je schopen z toho vytáhnout nějaké informace, které ty politici nechtěli říct veřejně. Je taková informace veřejná informace, která myslím, by měla jít? Já myslím, že je. Jako, můžeme se bavit o tom, jestli to není na hraně, nebo jestli to je na hraně a tak dále, ale v každém případě si mají dávat pozor ti lidé. A mají vědět, že když jsou někde na veřejnosti, tak prostě tu instituci, ten úřad, ten mandát reprezentují. I když stojí před mikrofonem, před řečnickým pultem ve sněmovně, anebo před mikrofonem médií v tom sněmovním átriu, ale i jinde. I jinde jsou pořád těmi politiky, těmi poslanci, těmi senátory, těmi ministry a tak dále. Já mám pocit, že jsem taky moderátorem České televize 24 hodin denně. To znamená, já jako mám pocit, že nenajdete... Tak když budeme někde hodně v soukromí, tak vám třeba soukromně řeknu něco, co sdílím se svojí rodinou, s přáteli. Ale když budu kdekoliv jinde, tak nebudu říkat věci, o kterých nechci, aby někdo říkal, Železný je říkal. Tak si dám přece pozor, ne? Mám takový pocit. Rozumím. Na druhou stranu chápu, že jsou pak naštvaní. Jo, chápu. To nebylo určeno ke zveřejnění. To taky chápu. A ono se taky někdy stane, ale že ti politici mají pozitivní vztah s těmi redaktory, řekněme, a řeknou jim něco ve chvíli, kdy si myslí, že už ta kamera je vypnutá. A pak ten redaktor teda asi má právo to zveřejnit, jo? No, to je samozřejmě otázka. Já vím, na co narážíte. Narážíte na paní Maláčovou. Ano. Upřímně nevím, ale mě spíš zaujalo to první, co jste řekl. Já mám pocit, že politik s novinářem by měl mít vztah velmi korektní, ale neměl by být ten vztah nějak nadstandardní. A opravdu, já si nevolám, nepíšu z politiky, já se s nimi neznám, respektive znám se všemi pochopitelně. Když se potkáme, řekneme si dobrý den, jak se máte, prohodíme pár zdvořilostních vět, zažertujeme, nebo se na sebe zamračíme, to je úplně jedno, jako normální lidé, kteří spolu mají nějaký pracovní vztah. Ale nikdy to nepřerostlo. Já bych vám mohl vyjmenovat na prstech jedné ruky politiky, s nimiž jsem si dílem nějaké třeba náhody nebo něčeho tykal. Prostě protože to byli třeba spolužáci ze střední školy, spolužáci z vysoké školy. No tak je logické, že se spolužáky si tykáte. Ale bylo jich opravdu jako na prstech jedné ruky byste je spočítal. Jo, já fakt nemám rád tohleto takovéto kamarádění se z politiky, to si myslím, nikam to nevede a stejně to ničemu nepomůže. Ani to nepomůže tomu politikovi, on si říká, já se s ním budu teď kamarádit, budu s ním víc za dobře a tak on na mě bude hodnější. Takhle to prostě nefunguje. Navíc to tak ani nesmí fungovat. Kdo z politiků je nejsympatičtější a kdo naopak je nepříjemný či není sympatický? Železný to je ale! A teď začal nadávat, prý velmi sprostě. Chodě, jak se máte? Ale se na mě nezlobíte, na mě znáte, ne? Juro, ty si stejně to svoje financování nevysvětlil. Já jsem měl podobný problém i s politikem, který už není mezi námi a kterého jsem si vždycky velmi vážil. My řekli, a že mu tam netykneš, když si normálně tykáte. A já jsem řekl, tak se klidně vsaď. Existuje u moderátorů ta takzvaná objektivita? S Marcelou Augustovou sedíme v kanceláři, tak asi bych si uměl tipnout, jestli nějaký politik bude sympatičtější nebo méně sympatický. Máte nějakého politika, který za váma třeba nechodí? To je fakt dobrá otázka.